Festival Hudbou pro UNICEF byl letos poprvé dvoudenní. Magazín Zpátku, prvního festivalového dne jsme vám ve vysílání nabídli minulý týden, ale i ten sobotní program stál rozhodně za to. Za krásného počasí odstartoval druhý den festivalu skupinou The Tap Tap. Tato kapela je složena z tělesně postižených studentů a absolventů škol Pražského Jidličkova ústavu. Svými veselými písněmi a entuziasmem navnadili celé publikum a jejich nadšenou pozornost si udrželi po celou dobu vystoupení. Ze Smíchovského nádraží rychlí mě někam odváží. Srdce jak těžký zábaží. Ze Smíchovského nádraží. The Tap Tap jsou pravidelnými hosty Tišnovského festivalu, ale letos to bylo s jejich účastí nahnuté. Měla to být turné koncertů, třetí z koncertů za Zdravý rozum. My jsme odehráli ty dva v Praze a v Bratislavě a z Bruselu letos sešlo z prozaických a logistických důvodů, ale někdy na přelomu září a října bychom ten Brusel měli napravit, snad k tomu dojde. Tato kapela zvládá odehrát i tři koncerty denně. Své nám k tomu pověděl i jejich moderátor a tiskový mluvčí Ladislav Angelovič. Dá se to zvládat poměrně dobře. Samozřejmě já za sebe musím říct, že když se to takovou věc dozvím, tak si vždycky říkám, jak to přežijem, ale zatím jsme všechno přežili a je to zážitek, člověk na to potom vzpomíná. Tišnovským divákům se předvedl s neuvěřitelným hlasovým rozsahem i známý hudebník a zpěvák Dan Bárta. A publiku nabídl opravdu umělecký zážitek. Zahrál jak jednu novou píseň, tak songy staré i 20 let. V Tišnově vystupoval společně se svou skupinou Ilustratosfére. Skanzen se dívá, smír se mít, smát se jen. Nebylo by lépe nepřemýšlet. Tohle zrovna je skupina, kde společně píšeme a skládáme originální věci. Takže já a Ilustratosféra do jisté míry jedno jsme, takže moje solovost v rámci tohohle z toho projektu v podstatě znamená jenom, že stojím nejblíž bytostem, ale to dělají všichni zpěváci, i ti, kteří sami sebe neprezentují jako soloví zpěváci. Dá se říct, že to je fúze nebo syntéza, nebo vlastně v podstatě eklektická hudba, nebo pop, nebo cokoliv, ale já myslím, že nejblíž je třeba, když řekneme, že je to akustická muzika, barevná muzika, naše muzika, muzika s většinou s českýma textama, taková, jako dejme tomu, trošku složitější pop, jako, ale jako styl, pro tohle to název žádný vlastně dneska už nemá cenu vlastně ty styly používat, jako to není žádná známka nebo berná mince. Na festivalu Hudbou pro UNICEF vystoupil i jeden kouzelník, a to Jaroslav Uhlíř. Proměnil totiž všechny diváky v malé děti a nabídl publiku procházku filmovými a televizními pohádkami. A tak si všichni společně s Uhlířem zaspívali známé písničky. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Uhlíř se věnuje především tvorbě filmových písní a teď se můžeme opět těšit na další film, dokreslený jeho chytlavou hudbou. Honzík Svěrák, to je syn Zdenka Svěráka, dělá, my jsme napsali 4 operky. Budulínka, Červenou karkulku, O 12 měsíčkách a Šípkovou ruženku. A 3 z těch operek, kromě Budulínka, použil teď do filmu, ten film se bude jmenovat Tři bratři. A bude to výborně obsazené, tam bude Chýlková, Dix. Hajn je lesa pán, je mládeží a zvěří milován. Když hraju na piano a zpívám, tak to piano je, když to vemete jako výtvarně, tak je to perokresba. Je buď to celá černá nebo celá modrá, jak je libo.
ale ta kapela, to najednou, to jsou barvy. Je to najednou ten obrázek je barevnej, no, takže bude to dneska taková perokresba. Někdo má hadry na těle, někdo je nosí v hlavě. Berme ten rozdíl vesele, berme ten rozdíl hravě. Dalším interpretem, který se objevil na pódiu tohoto festivalu, byl Petr Bende. Ten je známý především jako zpěvák, ale umí hrát na mnohé hudební nástroje. O tom, že je talentovaným muzikantem, svědčí i jeho solo na bicí, které zahrál pro tišnovské diváky. Petr Bende zde vystupoval se svou pětičlennou skupinou a na pódiu oslavili 10 let hraní v této sestavě. Společně se nám hraje výborně, už jsme spolu v podstatě 10. rokem a hlavně tady nehrajeme poprvé v Tišnově. Jezdíme sem v podstatě každý rok od úplného počátku tohoto festivalu, tak já to považuji za takovou naši už skoro domovskou scénu. Před pár dny jsem ještě říkal, odcházím za vidinou, tak na neviděnou, chci mít prostor i svobodu, bezmeznou. Veškerým nástrahám českého, jak bych řekl, nechci říkat to slovo show business, ale takové těch věcí okolo jsem se vyhnul a držím si svoji lineu a jdu si svoji hudební cestu, svoji muziky, tak to je pro mě takový nejdůležitější. A co je tak nejhezčí, tak že máme třeba vánoční turné, které je pro mě takovou úplně největším dítětem, které už od roku 97 piplám. A jsem rád, že vlastně už skoro 15. rokem funguje, že navštěvují ho lidé a vyprodávají naše koncerty. Začni se milovat, Festivaly jsou jednak, že se potkávají kapely, které se za rok nepotkají, můžeme spolu pokecat. Já se na to vždycky těším celou zimu, jak já říkám, na ten párek na tácku a pivo v kelímku. To je zásadní taky věc. A hlavně s těma lidmi máme blízko, že to je takový prostě propojený to zákulisí s tím obecenstvem, takže člověk si i poslechne ty kapely, i si zahraje vlastně a i si dá ten párek a to pivko. Podle názvu festivalu Hudbou pro UNICEF je patrné, kam mířily utržené peníze ze vstupenek. Na pódiu došlo hned k několika předání finančních certifikátů. Ten s nejvyšší hodnotou, více než 60 tisíc, putoval do UNICEFu na očkovací programy pro africké děti. A to proti 6 vážným onemocněním. 30 tisíc si odvezli i skupina The Tap Tap a finanční příspěvek ve výši 10 tisíc získali i tišnovští skauti. Nejen zakoupením vstupenky se dalo na tomto festivalu přispět na dobrou věc. Proběhla zde i dražba ručně šitých panenek. Při zakoupení jedné takové panenky získá jedno dítě v Africe potřebné očkování. Další možností, jak přispět, bylo u stánku UNICEF. Zakoupením různých předmětů, jako jsou klíčenky, kšiltovky, trička nebo dětmi malované pohlednice. Kromě hudebních vystoupení čekal na návštěvníky i bohatý doprovodný program. K využití byly skákací hrady, fotbálek a velké množství stánků s občerstvením. Návštěvníků festivalu jsme se zeptali, která skupina, zpěvák nebo zpěvačka je sem přilákali a proč. Mandraže. A protože jsem je viděla na Milese v Brně. A moc se mě líbily. Oblíbené pohádkové písničky. Mě se hlavně přilákali kamarádi, protože říkali, že v Tišnově bude festival a jelikož bydlíme kousek odsud, tak jsme se přijeli podívat. Mandráže, určitě mandráže. Peti, my jsme teďka v televizi, já s tebou telefonuju, tak prostě... Možná Petr Bende, protože je dobrý, hezky zpívá. Katarína Knechtová. A proč? Protože je velmi krásná žena. Ta hrála jak společně s kapelou, tak i sama za doprovodu klavíru. Spíš, nemý slovíš, slova bez váhu bé. Spítaj sama, spíš, já odpovím.
sú niektoré piesne, ktoré mi odstupom času potom lezú na nervy, keď ich musím veľmi veľa hrať, ale ľudia ich majú radi. Ale sú niektoré, ktoré napríklad Spomaň, tu mám rada stále. Si vždycky rada zahrám na festivaloch, na koncertoch. Alebo také piesne ako napríklad z nového albumu Zločin. Alebo z predošlého solového albumu Zvláštny prach, ktorú sme hrali dnes, my sa s kapelou vždy teším, lebo to je proste taká dynamická pieseň. Aj pieseň Za tebou v podstate, lebo tam sa zase teším z tej spätnej väzby, že tí ľudia proste na to reagujú a oni si to spievajú, lebo rozumejú napríklad u vás aj niekedy je problém, že či úplne pochytajú všetky tie slovenské slova, ale túto, keďže poznajú z rádií, tak si ju spievajú celú, čo je super. Spoustu diváků nalákala skupina Mandraže. Začátek vystoupení této chlapecké skupiny byl ale zahalen tajemstvím. Po stržení opony se ale rozezněla melodie písně, která je proslavila, a to song Hledá se žena. Hledá se žena, mladá slečna. Kdekoliv ona může být. Hledá se žena, nebezpečná. Jsem Sherlock Holmes a Billy the Kid. Hledá se žena, dobrá zpráva, může žít víc než moje práva. Stále čekám, malá sláva, budu hledat, kde budeš chtít. Raději volná než hledaná, raději žádná než hlibatná. Tady je každá rada velmi drahá. Krásný dobrý večer, vážení přátelé! My jsme kapela Mandraže a přejeme vám tu nejlepší zábavu! Zazněla i písnička Šrouby a Matice, která letos zaplavila všechna rádia. Festivalovým návštěvníkům zahráli Mandraže i novinku s názvem Na dlaně. K této písničce teď vzniká i videoklip. Jenom jedna z hvězd si našla jednu z cest, aby se mohla snést. Padnu tak za tvá oční víčka. Yeah, já máš mé příjmení. Yeah, držíš mě jako srdce na dlaně. Yeah, chráníš je, ať se nezraní. Teďko hrajeme jenom na festivalech, přes léto to asi ani jinak nemá smysl, že bychom pořádali koncert někde vevnitř, protože se nikomu moc dovnitř nechce, všichni jsou radši vylezli někde na zahrádkách a v amfiteátrech, takže radši hrajeme venku teďko. Na úplný závěr celého festivalu přišla dlouho očekávaná skupina Toxic. I když už bylo v pozdních hodinách, předvedli úžasnou show. Come on, everybody, clap your hands and move your body. Come on, everybody, clap your hands and move your body. Prostě zadkem níž jakýmkoliv způsobem. Everybody, clap your hands and move your body in the bass. Come on, everybody, clap your hands and move your body. Come on, everybody, clap your hands and move your body. A beze mě pojďte. Come on, do you know what everybody. I clap your hands and move your body. Come on, taking care of everybody. Clap your hands and move your body. Come on, everybody. Clap your hands and move your body. Come on, everybody. Clap your hands. Tato skupina je známá tím, že spojuje dohromady hudbu a módu. Dalším výrazným prvkem Toxic je jejich zpěvačka s nezaměnitelným hlasem Klára Vytisková. Hraní na festivalu Hudbou pro UNICEF není zdaleka její jedinou charitativní činností.
No my hlavně s klukama pravidelně jezdíme do dětských domovů a tam s dětma hrajeme nebo pořádáme s nima koncerty takový interaktivní, že zapojujeme do hudby a vždycky necháváme hrát s náma a tak. Takže to je taková věc, která mě baví nejvíc, protože tam vidím jako ty děti přímo a je tam ta akce a to mám hrozně ráda. Jak jezdíme právě do těch dětských domovů, tak to je hrozná škola, to, že jakoby už vím, jak na pódiu pracovat s publikem a tak, tak s těma dětma vlastně to pak jde úplně samo. A vlastně i v obrácení, když pak víte, jak pracovat s dětma, tak to jde s publikem. Jaké to je být jediná žena ve skupině? No, je to super, já vlastně se od jak živa kamarádím s klukama už jako od gimplu a tak, ale teď jsem se právě rozhodla, že s projektem Klára si dám dohromady dívčí kapelu a už jsem měla i konkurs, takže mám holky muzikantky do kapely a na podzim pojedu turné s dívčí kapelou, protože si chci zkusit, jaký to je být mezi samýma holkama. Letošní festival Hudbou pro UNICEF se pyšnil bohatým programem a tak nezbývá než těšit se na to, co nám přinese příští ročník. Díky moc!